Takže na třetím místě v kategorii G solo junioři Fusion se umístila Adéla Novotná. Zopakovat, že ceny věnovala Sahar, Horus, čekají z vás tam různé krásné kostýmy, tréninkové oblečení, Zafíra, Renata Vejlubková, Blanka Kopová a další. Tak já vám moc děkuju a ještě jednou gratuluju. Pokračujeme dál, máme tady dospělé kategorie. Takže tímto otevíráme kategorii A, jsou dospělí.